za lanžotem v polí, studánečka vody, studená je. Keď jsem já ta mora, a v ní jsem napájal, vrané koně moje, vrané koně moje. Koně moje vrané, už jsou napojené, a zas ořu. Večera božího, slunečka mojího, dočkat se nemůžu, dočkat se nemůžu. No dobrý den, tak já vás u nás velice vítám a můžete jít dál. Tak první jsem začala malovat, vlastně naučila jsem se to od sousedy. To mi bylo ale 11 roků. A souseda vždycky říkali, Mařenko, já vidím, že tě to baví, nauč se to. V životě budeš bár co potřebovat, nauč se to. A tak já, mě moc to nemuseli říkat. Já jsem došla od nich dom, a já jsem malovala, a já jsem malovala i ve škole pod lavicou. A já jsem to tak si zamilovala, to malování. No potom, když jsem si vyšla školu, tak ženské z naší ulice, z našeho konca říkali, no Maři, vymaluj nám šátky. To se už nedostalo tenkrát koupit. Bylo to po frontě a tak jsem se pustila i do šátku a mašle jsem si, když jsem začala chodit po první k muzice, tak mašle jsem si vymalovala. No a potom, až jsem se vydala a měla jsem děcka, no tak jsem toho musela na pár roků nechat. No a potom začala se malovat keramika. Však to tady mám vymalované, tu keramiku, ty talířky. A tak toto na ty mašle přestalo. A všetci chceli keramiku. 6 děvčat mladých už jsem to naučila a tak nech zasmalují druhé. Tak já jenom se s tím tak bavím, tak jak s koníčkem mojím. Bez toho, pokud mi ruky se nebudou třást a budu moc, tak to budu pořád tak trochu malovat. Kapesníček nebo někdo chce blahopřání vymalovat. A tak to teda tak ještě pořád budu, pokud budu moct. No tak používám barvy syntetické, to by ani nikdo nevěřil, to jsou barvy na železo a to si musím namíšat do těch vršků od bořávek a musím to aj 3 dny míšat, dokud to nemá takovou konzistenci ani hustou, ani řídkou. Když je řičí, tak to projede tu mašlu a aj se to rozpíjá. A když zase je to hodně husté, tak musím si vzít štětečku a pomáhat tomu to roztírat, tak to je také špatné. Takže už to musím utrefit, aby to bylo tak akorát. Když to, ten podklad, tu barvu bílou udělám, tak musím čekat, až to trochu zaviadne. Tak to si vezmu špendlík a pichnu. Když se to tak zhoupne, tak už je to dobré. Nakonec tam nalepíme ještě šajbičky, aby se to třpítilo. Tak včil vám ukážu,
Toto jsme s mojou mamičkou vyšívali ručně, tady na takovém rámu. Rém jsme tomu říkávali. To jsme si natáhli jednu formu, až jsme vyšili, tak zas druhou, ta jedna se zamotala a druhá se napula. A to jsme povyšívali, to jsem měla jít v kroji, to mi bylo 15 roků a tak jsem to mamičce mojí pomáhala aspoň obšívat a šit tady takové ty místo sámečků, ty rovné věci, ale aj to jim pomohlo, tak to se všecko přes zimu vyšilo a potom jsem v ten šla, jak jsem si vyšla školu, tak v ten kroj ve vyšitém v novém. Tak po tento všetkém malovaniu a vyšívaniu, co jsem vám tady poukazovala, jsme ještě jednu věc začali s Dášou Benešovou v Břeclavě v knihovně o malovánky. No a dostali jsme se teda až tak daleko, že jsme se odstli až v Americe, že nás tam ambasáda česká zavolala do Ameriky, aby jsme to tam učili děcka české. Tak loňský rok jsme byli ve Washingtoně a v Atlantě a tento rok jsme byli ve Washingtoně a v New Yorku. Tak ale bylo to pěkné aj tak a velice jsme jim za to vděční, že jsme se teda dvakrát mohli osnout až za mořem. Zalanžotem v polí, studánečka vody, studená je. Kecem já tam orál, a v ní jsem napájal. Vrané koně moje, vrané koně moje.